Čus, jsem se Žvrejka a dneska další videjko z Robloxu. Dneska, lidi, tady máme další pokračování z Home Tycoonu V2. Prostě 2.0, chápeme se. Verze 2. No, nicméně, dneska tady máme další pokračování, dneska teda už jsem si vydělal nějaký peníze. A v podstatě, to zatím vypadá celkem docela dobře. Já jsem si teď kumtule teda, abych se přiznal, jo, koupil jsem si teda tady nějakou věcičku, která mi jako prostě bude dávat víc peněz, prostě plus 25 těch za sekundu, že mi to bude dávat, tak aby jsme měli trošičku víc peněz, aby to tady nebylo jen o tom, že fakt jenom čekáme, chápeme se, jo, bylo by to takový otravný, ale kupujeme další věci, tady například takovouhle krásnou lednici, tyhle ty, tu kuchyň, to vypadá dobře. Možná můžeme koupit tady nějaký další kabinety, stouf, to je trouba, ne? Jo, to je trouba, to vypadá dobře. Tak, kde je Maki? Doma. Dobře, máme tady teda, dobře, máme tady nějaký hezký stoleček a vypadá, že kuchyň je hotová. Prej, zmizela v UFU, někdo píše, ježišmarja, hele, jinak by the way koupil jsem omylem televizi, tak za to se omlouvám, a zároveň máme Xbox, hustý, bych nečekal, a koupíme si tady teda ten painting, který jsem tady, hezký, který jsem teda chtěl teda koupit celou dobu, tady nemůžem kupovat nic, tady už taky nic, tady taky stále nic, můžeme koupit tady nějakou, ježiš, tady všichni sedějí, ježišmarja, jo, teď tu máme kolona. Vážně všichni sedí na mojí sedačce, boha. Ale proč ne? Dobrý, já se jdu vyzbírat další peníze. Deset táců už tam máme, dobrý. Takže to se krásně bude hodit a můžeme dál stavět. Koukneme se, co tady máme dál. Můžeme koupit tady ten Burger Gear. OK, anebo... Protest sign gear, že je tady ta věc, balónkovej gear, ok. Jak ty balónky? Jej! Já je můžu pustit, aha. Dobře. Breakfast gun. To co je sakra? Můžu po někom střílet. Počkej, já po někom vlastně myslím, že můžu střílet, co? Ježišmarja, on... OK. To je docela zajímavá zbraň, teda lidi vám řeknu. Já po někom chci vystřelit, počkej, jde. Proč to nejde? Co to mám na obličeji? Po někom to jde a po někom to nejde. To je docela zajímavý. A nevadí, hele. Disguise watch. Ukaž to, čtyřku. Co to mám na sobě? Tak to bych teda fakt nečekal. To bych teda fakt nečekal, že budu mít takhle na sobě takovýhle obleček. OK. Zajímavý. Dobře, takže jdeme si pro další prachy, už my máme. Super. A jdeme teda kupovat další věci. Možná si za chvilku dám asi reset, protože se mi toho to fakt nelíbí. A koupíme tady... on se mi to takhle předělalo rovnou. Hustý. Má na sobě wafly. To si pamatuju, že jsem taky jenom takhle střílel. Hele, painting a můžeme si všichni sednout, ne? Prosím. Ne, nejde to, to je celkem škoda. Teď koupíme další tohle. Vol si můžeme koupit. A co můžeme kupovat dál? Už mám peníze, no nevadí. Počkej, vezmeme si zbraň. Chápete to, proč po někom to střílet jde, ale po někom ne? To je taky prostě divný, jo. Počkej. Ne, nejde to po něm vystřelit, to je fakt divný, jakože po někom to jde a po někom nejde. Nevím, proč to takhle jako blbne. Je to zvláštní. Koupíme tady ten chandelier. Jo, to je zase ten lustr, chápeme se. Window a... Jo, potom to je nějaký koberec za dva táci, tak to potom koupíme, jasný. No. OK, vidím to na to, už 157 za sekundu, to je docela dost. Vidím to na to, že teda koupíme teda další věci, mám 4 táci, to je dobré. Můžu z toho, můžu kupovat už tady nějaký další věci? Ne, furt to nejde.
Já musím fakt dodělat tady ty místnosti a pak to bude fungovat, jo, to je taký naprt. Že se mi toho neodemkne víc, to je jaká škoda, hele. Takže budeme bohužel muset kupovat všechno tady tohleto. Tamto auto to zatím kupovat nebudem, protože mi to přijde zatím celkem jako zbytečný to kupovat. Takže uvidíme, no, uvidíme, počkej, kupujeme tohle, poster, ještě něco tady můžu koupit, to je za 19 sedů zase, ježišmarja, proč to stojí tolik, to je šílený, hrozný prachy to stojí, ale tak nevadí, no, prostě čím víc koupíme, tím větší jsou ceny a tím víc dostáváme, ale teď už to je o tom hlavně, aby jsme prostě jako fakt čekali, no, aspoň mi to teda teďko tak připadá, no. Hele, armchair, ještě mi 2000 zbyly, dobrý, takže můžu koupit ještě tohleto, o, jak se tam dávají ty jednotlivý knížky, to je hustý. A ještě tady počítač koupit, můžeme teda za 2200, dobře, no tak to koupíme. A to už bychom na to měli mít dávno, jasně, to už máme 3 táci u sebe, dobrý, tak to je parádička. Koupíme to a jo, půjdeme dál, klasika. Já si myslím, že tady se nám, počkej, tady už v těch místnosti budeme mít, má ještě počítač musíme koupit židli určitě. Bože, proč se to tam nedá všechno najednou, bylo by to daleko jednodušší. Chápem se, to by jako, bylo by to jednodušší, no. A ne, tam musí dávat prostě po jednom. Gaming PC, hele, čus, teďko tam bude ta židle, čušte na to, ne, vás se tam dá židle taky. Doma čumím, že se tam ta židle dala. Fakt čumím, ty krásou. Dobrý, tak tohoto vezmi, prachy, a koupíme dveře pro tu místnost a místnost by mohla být konečně hotová, doufám, hele, šup. A je to tam, dobrý, je to otevřený. Tak, co teď? Už konečně můžeme dávat věci tady, no paráda. Tu místnost teda začneme teda nějak obhospodařovat. A rovnou tam koupíme prostě nějak všechny různé věci. Bohužel teda nemůžeme mít víc peněz, což je docela škoda. Docela by bylo super, kdybychom měli víc peněz, ale nemáme, no. Takže nevá. Bum. Místnost už je zaopatřena. 2400 je další věc, no. Kousek mi chybí. Je to na prd. Dej mi nějaký další peníze, děkuji, 4500, to celkem jde. A počkej, už můžu venek obhospodařovat, jasně, 2400, tak počkej. Ne, nevyzběrou mi prachy, to je docela škoda. Hele, ale dali se sem aspoň teda ty volsy. 2500, aha, no, to už je docela dost, no, to nemáme na to. Ok, užetřil jsem si teda nějaký peníze, mám teď teda 37 tisíc, takže to je docela jako pálka, jsem za to docela rád, ale aspoň můžeme konečně se nakupovat pořádně, aby to nebylo jenom o tom, že chodíme sem, chodíme tam a jo, prostě byla to taková trošičku nuda. Potřebujeme prostě vždycky nahromadit nějaký pořádný peníze a kupovat všechno kolem dokola, aby to taky jednodušší. A kdo by neříkal, že ne, jako já, mně se to tak líbí, když to takhle prostě, že furt neustále dostáváme další peníze, že jo, peníze, další věci tady kupujeme, že jo. No, já si myslím, že tady tohoto bude nějaká ta soukromá zase koupelna. Tohle je teda, ježišme, jak tam leží. Bože můj, gauč a tohle jsou taky ty, takovýhle otevírací dveře, hej, tyhle otevírací dveře se mi vždycky hrozně líbily, takovýhle bych chtěl taky jednou do baráku, jsou fakt super. Hele, dveře koupíme, nějakou lampičku a to taky koupíme, tady nějaký světlo. Tak, ještě mám 2600, můžu koupit, a tady můžu koupit teda tu, ten floor, jo. Okej. Okay. No, docela dost věcí se mi teďko odemklo, že bychom mohli potom kupovat, ale všechno to tak za 3000 a podobně. Takže je to docela jako pálka, co si budem. No, ale máme teď momentálně nějakých 11 tisíc, což zase celkem jde, takže aspoň můžeme koupit teďko nějaký věci. Třeba jako například dresser, white dresser a možná bychom mohli dodělat tady tohoto venku. Šup, ok. Takže už na to nemáme, no. Dobré lidi, tak já si za chviličku počkám, nazbíráme nějaký prachy a
půjdeme dál. Teďko jsem si viděl teda docela jako pálku a vidím to na to, že si tady koupíme teda Better Grass, což je teda momentálně věcička, která, wow, nám udělá lepší zahradu, no lepší teda trávu. 23 tisíc mi to stálo, jo, ale hlavně dostali jsme plus dalších 5 dolarů, jo, zároveň tady chodí savy teda docela blbne, takže, jo, proč ne? dobrý, máme další 36 táců, takže můžeme hezky dál investovat. Takže můžeme koupit tohleto, tady nějaký painting, oh, to vypadá dobře tohleto, to je hezký. A doděláme hlavně touto místnost, jo, to by bylo jako asi nejlepší, kdybychom dodělali touto místnost, ještě tady bude záchod, jasně. A asi sprcháč, předpokládám, že tady bude, jo. Já sprcháč, ne, to je vana, jasný, já myslím, že to bude sprcháč, on to byla vana. Tak, tato místnost je hotová, to už nemusíme dělat a tady dáme teda nějaký dveře a v podstatě barák jako takovej máme komplet hotovej, což je super. Teďko, jdeme konečně teda na zahradu, takže dáme tady teda fence, já na to nemám peníze, aha. Nevadí, ale jako barák jako takovej teda už máme hotovej. Na to já jsem teda docela rád, že už tohle to máme jakoby takhle nějak jakoby, jak se říká, z krku. A ještě koupíme tuhle tu věc a už máme teda teďko dostáváme 200 za sekundu. To je docela jako pálka, to je docela dobré. A ještě sedí všichni boha. Můžu koupit teda tohleto, ne, počkej, až teď mám barák udělaný, jo, já jsem neměl furt tam to hotový. Koupíme teda fence. Ukaž, jako, kde se udělal fence? Jo, on se tady dělá, takhle se dává. Jeden za druhým ta příčka, to je hustý. Wow. Vypadá hodně dobře. Další fence je za 3000, jo, za 4000. To je taky za 4 táci, nemám na to bohužel peníze, musím se vrátit zase na začátek, musíme se zase brát nějaký peníze. Ještě jsme si nekoupili ale auto, to je celkem jako škoda. Určitě se ho koupíme teda potom za chvilku, ono stojí nějakých, kolik 35 jsme říkali, jo 35 táců, což se mi do toho teda moc jako dávat peníze nechce. Počkej, hodíme teda po Savitarovi tady snídaní, to by mohlo být fajn. Nejde to, bohužel to nejde, že vám tady furt střílím jak magoři. Hele, koupíme si grill a koupíme další fence, jo, ať se mi tady hezky udělá. Jak to svítí? Oh, to je fakt hezký. To je fakt hezký, to se mi líbí, jak to fakt je udělaný. Vojna, prej, to bude magor. Se mi tady magor. Vážně. Vážně je magor. 4,5 tisíce stojí další pokračování. Glass table za 4400. OK. Já to vidím jednoduše. Pokusím se koupit tu samou zbraň. Počkej, my už ji máme. Savitare, kde seš? Budu po něm střílet taky. Počkej, to je... Jo taky, je to ono, to je ono. Tak jdem po sobě střílet. To je magor. Ne, fakt, ne, on je fakt magor, jednoduše, oba dva jsme magoři, všichni jsme magoři, dáme si na tu pizzu. Dobrý, hele, pokračujeme dál, 12 táců máme, tak můžeme koupit ten glass table, jak jsem říkal, můžeme koupit ten fence. To se ale bude dávat až takhle dozadu, co? Nebo to bude jen takhle do rohu? Uvidíme, čekej, kam až se ten fence dá? Já hustě chci takhle dávat, jo, takhle do rohu, oh nice, ok. Takže myslím si, že tady určitě, ještě potřebujeme peníze, potřebujeme si vzít peníze a myslím si, že si tam budeme dělat asi bazén. Uvidíme, jak ten bazén bude vypadat. Hele, kolik máme? 9900? Ne, 9600, sorry. Já si chci vzít, abych měl 10 táců, protože si myslím, že to je lepší, když budeme mít takhle věci, takhle dvě. Jo, ale teď už venku taky sedí u toho stolku, já si taky k ním sednout. Váha, to je top. OK, tohoto koupíme, co se mi koupí dál, hele, tady to docela jako jede. Oh, OK, za 27 tisíc si můžeme koupit teda ten bazén. OK, to je docela fajn. Za 24 táců si můžeme koupit krb. Taky docela dobré. A nebo strom. Oh, OK, a potom za 1 700 tisíc je zlatá socha. Ne, díky. Garden Canopy za 86, trošku nechápu, co to jako je, ale dobře. Takže já jdu lidi
trošku šetřit. Budeme šetřit a pak si koupíme nějaký pořádný věci. Jdeme si koupit teda nějakou další věc, mám 30 tisíc. Koupil bych asi teda ten bazén, protože ten bazén mě celkem jako bere. Jsem na celkem zvědavej. Oh, ten vypadá dobře, aká teda problém je, že teda jako já bych se tady utopil. Já bych se tady utopil, lidi. To je pěkně na prd. Nicméně, mám teda 3 táci a přidali se mi asi $5 jakoby do toho za sekundu, což je celkem fajn. To vypadá docela dobře, když tady můžu koupit i street lampu za 3 táci, takže bychom ji možná mohli koupit. Koupíme ji, šup. Doděláme jakoby venek, ještě bych to takhle asi udělal. Další lampa, ok. Koupíme to, to bychom měli. A ještě můžeme koupit tady další lampu a hatch. Teďko nevím, co je hatch, ale dobře. No zjistíme za chviličku. Šup. Další lampa. Ještě koupíme podle mě sem lampu, jasně, to jsem tak jako nějak trošičku jako předpokládal, že tam jako asi něco takového ještě další jako bude. No ale furt na to nemám peníze, takže já musím chvilku zase počkat, lidi. Jdem to koupit, teď nějaká lampa, dobře. Prosím, ještě nic se neodemklo, dobře. Hatch je teda co? Oh, takový ten záhonek. Oh, to vypadá docela jako dobře. To vypadá docela dobře. No a v podstatě, jakoby barák by měl být celkem jako vlastně celý hotovej. Jak jsem teda říkal, akorát nemáme ten venek, jakoby tu zahradu celou hotovou, chápeme se. Ta není jakoby celá hotová, ale jakoby tam už nejsou tak nějak jako extra důležitý věci, jo. Sice tady máme teda ještě nějaký sakura tree a takhle, to jako... Já si to pamatuju, když jako já jsem to předtím točil, že já jsem to tehdy jako kupoval. Není to nějaký extra jako velký zážitek, takže to jako není nějak jako extra jako potřeba. Tohle jsou už jako prostě takový jako detaily, které prostě jako nejsou fakt potřeba. Fakt to není potřeba. Teď koukám ještě teda lampa a zase další strom. Takže to ještě bychom teoreticky jako koupit mohli. To bych teda akorát musel mít zase jako dalších 10 tisíc. To je šílený, ježba, jak tam všichni, boha, jak jsou všichni na tom baráku. Počkej, tak to se takhle vyfotíme, lidi, jo, to se takhle vyfotíme. Ať mám prostě fotku, sorry za to cvaknutí, to je prostě ještě jeden program, co to takhle dělá. Boha. Jak jsou všichni na tom baráku, to je vtipný, to je vtipný. Hustý je to takhle udělaný. Takže, OK, oni tam hezky takhle tancujou a prej party, přidej se. Potom později, když tak. No a já tady teda koupím poslední věci. Tady další strom, ještě tady potřebuji teda další lampu a předpokládám, ne, další strom už to není. Takže už jenom lampa a máme to hotové. Počkej, dokážu tam vyskočit za nima, yes, jde to. Oh, nice. Oh, je, yeah. Aha, paráda, já jsem spadnul dolů, dement. Boha. Dobrý, tak mám 5 táců, tak já to teda koupím, doufám, že teda, jo, 4800, dobrý. Tak koupíme to tady, bum, a vypadá to, že teda opravdu fakt barák máme hotovej, udělali jsme všechny důležité věci, jo, tady zase další ještě lampa, hele, já už na ty lampy kašlu, lidi. Myslím si, že barák máme hotovej, mně se ten barák takhle jakože líbí a stačí mi to. Takže asi tak, uvidíme se někdy lidi příště, někdy, a doufám, že třeba u nějakého zase dobrýho tycoonu. Tak zatím si mějte, zatím, čus.